Nazdar bandy, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 fotek. Je taková stará známá pravda, že ne všemu, co je na Instagramu, byste měli věřit. A u celebrit to platí dvojnásobně. Hlavně teda to, jak vypadají, protože si dost často retušují fotky ve Photoshopu. Jenže pravda dost často vyjde najevo. V dnešním videu se podíváme na takový ten Photoshop versus realita, a to nejen u celebrit. Jdeme na to. Ježíš, tohle je skvělý, to je Kris Jenner s Gordonem Ramsayem, jo? Tak ta první fotka je právě od Kris Jenner, která si hodně photoshopuje ty fotky. Takže tady vidíte, jak jsou uhlazený, Borka vypadá, že jí je tak 32. Gordon Ramsay tady teda vypadá hodně nepřirozeně, ale mrkneme se na to, že tuhle tu stejnou fotku postoval i Gordon Ramsay. A tomu je nějaký filtr úplně uprdele. Ty vole, tak jo, to je docela velký rozdíl teda. Kris Jenner tady už samozřejmě kvůli svému věku má prostě vidět vrásky, Gordon taky, jak jsem říkal, je mu to jedno, ale to se občas nepovede, no, když dva lidi dávají tu stejnou fotku na Instagram, když pak zjistíte, že ten jeden ji upravuje a druhej ne. No tak tohle to už je moc, ty vole, co to je? Toto těm holkám nepřijde divný. Víš co, ty si upravuješ a dáváš si tu vyhlazenost toho obličeje na nějakých těch 20-30% a říkáš si, to je málo, dáme to na 100, uložíme fotku, pak ji uloženou otevřeme a dáme to znova na 100%, ať to mám na 200. A do toho si ještě trošku stmavneme ten obličej. Dyť je to příšerný. Když to pak porovnáte s tou druhou fotkou, jasně, tam neděláš pózu, takže tam prostě vypadáš trošku divně. Ale teda ty vole, vem si, že by si domluvil rande s tou první Borkou a přišla by ta druhá. Asi bys moc nadšenej nebyl. Dámy a pánové, Jennifer Lopez. Hej, ty vole, zrovna J-Lo, tam bych čekal, že s tím jako je OK se svým věkem. Kolik je? 54 dokonce. J-Lo, no tak. No, tady je ta retuš vidět teda fakt hodně. Tam snad není ani jediná vrázka na té druhé fotce, ale fakt nic, ani ruce, ani krk. A zrovna jako u 54 letech ženských, tak na tom krku už to bývá taky vidět. No takhle, já kdybych viděl tyhle dvě fotky, tak si myslím, že to je nějaká její dcera. Tohle je nějaká moderátorka nějaký show, jo. No tak ta první fotka, to je samozřejmě to, co ta show sdílela na svoje Instagramové stránky, a druhá fotka je to, co tam sdílela ta moderátorka. Takhle, jako můžete tam vidět jistý rozdíly, ať už to je teda nepřirozená dílka nohou a ten pas, to je úplně, ježdy, je to divný. Na té druhé fotce ta Borka vypadá, že má tak 40 kilo. Spíš si říkám, proč až takhle divně upravovala tu fotku, když na té první vypadá úplně v pohodě. A hlavně teda muselo být jasný, že to někam unikne. Můžete mi někdo vysvětlit, proč by si vůbec někdo photoshopoval Starbucks logo na svůj kelímek? Teď je to se úplně jedno, ne? Nebo mi neříkejte, že něčí sebevědomí visí až na takovejhle píčovinách. Já osobně jsem měl Starbucks asi 3x v životě a nepřišlo mi teda někdy, že bych to musel rovnou spát na internet. Tohle je hezká holka, jo? To vidíte prostě na té první fotce, úplně v pohodě. A pak se nějak ve Photoshopu je, já nevím co všechno, a vypadá jak nějaká světá zombie. Ono se teda říká, že modelky, když se fotí, tak mají mít takový ten mrtvolný výraz, že to prej vypadá sexy. A je to přijde úplně debilní. Hele, na té první fotce je fakt hezká. Nevím, no já kdybych si hledal holku a měl bych si vybrat mezi těma dvouma a nevěděl bych, že to je ta stejná osoba, tak si vyberu tu první. A tak hlavně, že má Prada kabelku, že jo. Jo, tohle se řešilo. Myslím si i s někým z České republiky. A tahle holčina to dělá taky, že si sebou vozí mraky, protože když se podíváte na všechny ty tři fotky, tak ty mraky jsou úplně, ale úplně stejný. Každopádně, já jsem se na tohle bavil s Martinem, protože on je fotograf. A on mi říkal, že když děláte nějakou fotku a mraky tam nejsou, je tam jenom třeba modrý nebe, že ta fotka pak vypadá blbě. Takže jsou normálně aplikace, kde si můžete vybrat třeba z 20 z 50 druhů mraků a ty si tam hodit na tu fotku. A jako jo, vypadá to líp, ale tak Borka je mohla aspoň střídat a nevozit si je s sebou. OK, tak jo, se jí úplně změnila ta čelist, že jo. S takový ty úplně hranatý, kámo, na takovou oválnou. Každopádně tady v tom nevidím zas tak ultra velký problém, protože si myslím, že kdyby se ta holka z té fotky namalovala stejně, jak má vyfotoshopovanou tu první a zavřela by pusu, tak by to zas tak velký rozdíl asi nebyl. Já tady furt nevím, proč ty holky se photoshopujou tak, že pak vypadá jak transky. Protože, jako sorry, ale když se podíváte tady na tu druhou fotku, za prvý to s tou první nemá absolutně nic společného, teď má jiný nos, jiný úplně všechno. A jako, když se na to podívá, tak si řeknete, ty je to chlap nebo je to ženská? Dokud neuvidím ohryzek a kotníky, tak si nebudu jistý. No ale tohle je teda strašně velký rozdíl. To si vem, ty vole, že když ty druhý fotky dává furt na svůj Instagram, tak pak ani nemůže pořádně dělat storíčka, ne? Jako videa. Nebo přesdílet něco, co tam dávají kamarádi, protože ty asi photoshopovat nebudou. Tady máme DJ Davida Guettu. Já si přesně pamatuju, když tam dával tuhle tu fotku a říkal jsem si, OK, kámo, tak to jsem nevěděl, že jsi takhle nařachanej. Ale když se podíváte na tu vohlou skříň u toho jeho boku, tak si můžete všimnout, že si trošku pomoh. Jasně, asi je nařáchlej, ale evidentně to nevypadá úplně tak, jak na téhle fotce. I když jak se koukám, tak ono toho tam vohlí
bolí ho víc, že ten nápis nad jeho ramenem a pak i nad druhým ramenem ta skříň? Tyhle, jak vypadá skutečná fotka. Bando, určitě se nezapomeňte zúčastnit i mý soutěže na Hero Hero. Ta bude probíhat do půlky února a vyberu 3 vítěze. Kromě toho, že každý vítěz získá 10 000 v hotovosti, tak zároveň ještě navštívíte moje studio, kde budu i já, pokecáme společně, zahrajeme si třeba nějaký hry, možná tam vymyslím i nějakou další bonusovou soutěž, kterou bychom si tam mohli s výhercema udělat. A strávíme spolu nějaký kvalitní čas. V popisku máte na moje Hero Hero odkaz, pravidelně tam přidávám nový content, takže tam i teďka můžete vidět nový videjka, třeba bonus k přiznání ze školy. Tam jsou věci, které jsem fakt nemohl dávat na internet, protože podle mě by mě čekala nějaká žaloba od učitelů nebo ministerstva školství, ty vole. Takže na to se podívejte a my pokračujeme ve videu. Tohle se je Khloe Kardashian a tady si můžete všimnout, že když se photoshopovala, tak si evidentně prodloužila nohu. Nepřirozeně dlouhý prsty, ale vlastně i celou ruku. Kámo, je to každý úplně jedno, proč se ty lidi dělají? No i když má na tom skoro 3 miliony lajků, takže jí to evidentně funguje. Ty vole, že já o tom nemluvil, tohle je fotka z Tinderu. Holka, já si myslím, že jako druhý rande s tím chlapem asi nebude, i když jako nevím, kdo by mačnul tuhle tu... No, ani nevím, co to je, ale tady už je to fakt vyretušovaný hodně, ale jako hodně. Kdy tam nejdou ani vidět rysy v obličeji, že to prostě vypadá jak plocha, která má pusu, náznak nosu a oči. Člověk by řekl, že holka, který je tady 31, tak by už byl smířený s tím, že prostě věk nezastavíš. Tady mě teda překvapilo to, že většina holek, která si teda nějak retušuje fotky, se snaží udělat co nejužší tvář. No. Tahle ta holčina má evidentně ráda svoje lícní kosti a měla by je radši ještě větší. Tohle je hodně nepřirozený tvar v obličeji. Tak já nevím, vole, ale jako když si holka takhle moc retušuje fotky, tak možná by bylo lepší, aby předtím, než to hodí na internet, aby to ukázala třeba 3 kamarádům, který jsou upřímný a ty řeknou názor, jestli už to není moc. Protože tady jo. V minulém díle jsem to měl, tady to vidíte taky, tohle je Madonna. Jo, ta první fotka je to, jak vlastně vypadá teďka. Ve skutečnosti ona měla hrozných plastik, podle mě se mega nepovedly. Na to, jak vypadala mladá, ty vole, byla fakt pěkná baba. A ta druhá fotka je to, co si ona retušuje a aktuálně dává na svůj Instagram. To není fotka, kde by jí bylo 30, to je fotka teďka, kdy je, já nevím, 60. Teď ti musí být jasný, ty vole, že 60letý ženský prostě nevypadají takhle. Jako myslím, že lidi v prvních řadách na koncertu pak budou nemile překvapený, pokud jsou zvyklí sledovat i Instagram. Okej, no tak tady ten rozdíl taky docela veliký. Týpek má evidentně taky rád svoje velké čelisti a pusu, takže tady na té druhé fotce se nějak divně nepřirozeně vyfotoshopoval. To ani nevypadá jako on, když se na to mrknete. Ta druhá fotka mě připomíná klučinu, který točí s Patrickem Horinou na Medzone. To je prostě on, já ho tam vidím, toho týpka. A ta první, to je tlustej Bradley Cooper za mě. Já si nemůžu pomoct, ale jeden člověk to prostě není. Počkej, tohle z toho, že je Britney Spears, když na té první fotce to je nějaká mamina ponoční, ty vole. Takhle, podívejte se na ty dvě fotky a řekněte mi, že to je ten stejný člověk. Podle mě tam je rozdíl tak 20-30 let minimálně a 3 děti z ADHD. I když chápu, že ten časopis, kdyby tam dal tu první fotku, která by nebyla upravená, by se asi tak neprodával. Ty vole, tohle se extrém. Ale, tady někoho přifoukli trošku. Kámo, ty trenýrky. Jako jo, no. Ty vole, na té první fotce ten stín vypadá, že by tam měl i kapku, ty vole. No, tam se dívat každopádně Bíbrovi nechci, ale když se podívám i na ty ruce a na ten hrudník, tak jo, jako na tu fotku ho dost přifoukli. Ty vole, tak kámo, to já vůbec musím točit videa o tom, jak hubnu a prostě to udělám z fotek, kde se vyfotoshopuju. Teď kde je pravda teďka? Časopisy, reklamy, všude lžou. Člověk pak má pocit, že je pak ideál krásy úplně někde jinde. Ale i ty ideálové krásy to nesplňují, protože je to upravený. Jo, jasně, na první fotce taky má nějaký svaly a byl tady mladý, já chápu, že 19-letý kluk, pokud nejste Kuba Angel, tak i takhle vypadat dá nějakou práci, ale stejně. Dozo tam přifoukli. Tak jo, dámy a pánové, já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud jo, budu moc rád, když tady plesknete lajčisko. Zároveň se teda určitě podívejte na moje Hero Hero, zúčastněte soutěže a mrkněte tam na tajný videjka. Tady se můžete podívat na další videa, například na přiznání ze školy. Tam jste říkali svoje docela i husté tajemství, které se třeba provedly a nikdo o nich nevěděl. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka a ahoj.